Brďo, draka už si asi pouštěl, co? Ale už si někdy za drakem jel? Ne, to ne, ale na jeho hřbetě jezdím pravidelně, za odměnu. Tak to je fajn, ale tady Petr a jeho táta ti ukážou, jak se na skateboardu jezdí za křídlem. To je takový mladší bráška kiteboardingu a dá se s ním jezdit na vodě i na suchu. Trénink začíná nafouknutím křídla na místě, kde to pořádně fouká. Bez přilby a pojistného pruhu ale vyjet nesmíš. Jasné, že? Křídlo má madla, která pomáhají jezdci s jeho ovládáním. Jízda na wingboardu je totiž těžká, protože jezdec musí nejen ovládat křídlo, ale zvládnout i jízdu na prkně, buď po vodní hladině, nebo třeba na longboardu. Do křídla se Petr snaží zachytit co nejvíce větru, aby ho poháněl. Nohama pak ovládá longboard a určuje tak směr jízdy. Je to paráda, takhle jet.